tajného agenta, který přemohl i ty nejmocnější padouchy světa, jdu do důchodu, čeká poslední úkol kariéry. Jackie Chan musí ještě spacifikovat. Musím ponechat děti a odletět do Denveru. Tři malé děti. Se mnou budou úplně v bezpečí. Je hroznej ňouma. A umí máma tohle? Chůva v akci. Hustý. Premiéra v pátek večer. Na Primě.